Free Time Gamers. Víc než jen gaming. Tak čau všichni. Ahoj. Já jsem Kaujan. A já jsem Joky. A jdeme na Free Time Gamers. Tak, dneska tady máme co, Joky Jaši? Dneska tady máme speciální videošť, Galganušť. Superšť. V podstatě máme tady Try Not To Laugh. Konečně se prosadil můj nápad. No to Jokyho nápad, já jsem byl zásadně proti. Já jsem byl zásadně pro a přehlasoval jsem naši většinu. Jo, demokraticky. Já jsem se zhodl, jinak. V podstatě budeme se dívat na jedno video nějakých strašně funny failů a ten, kdo se zasměje víckrát, tak ten prostě prohraje. A budeme se něco udělat, Joky. A já mu to ještě upřesním, ještě předtím neřekneme vlastně, co budeme už muset udělat. Je to série videí dětských failů, což je celkem fajn, protože já nemám moc rád děti a jsem takový trošku zákeřnej člověk v tomhletom. Já mám děti rád, ale taky jsou zákeřnej. Takže se do tomu úplně skoro stejně jako já. A vlastně trestem bude zveřejnění nějaké fotky z mladších let, která je svým způsobem trapná, ale zároveň může být i veselá. Takže já myslím, že to takhle aspoň po naučení do příštích challengeů. Jo, v podstatě bude to zveřejněné na náš Facebook účet, prostě na naši čtvrtou stránku. A jo, bude to jedna v podstatě naši starší fotka, jednoho z nás, podle toho, kdo prohraje, kdo vyhraje. A tak jo, tak myslím, že se do toho můžeme pustit. Proč to nejde? Hurry up. And we're ready. Dobré, čekal jsem něco jiného. Kam to je Grove Street? To je Grove Street. Grove Street. Home. No! Víš, že ne. Ale to je Grove Street. Grove Street. Check it out, my home. Hannah H. Last name is David. Dobré.
se přesně stávalo mě, když jsem mamá, takže komu se smát nebudu. It's recording yet. Riley. What? Oh! Jupiter. Už s váma nechci bydlet. Okay. Wow. Tak to je blbej nápad. To jo, je blbej nápad. Já jsem hodně, ale tohle to je fakt moc. Tak se smě, blbě. Ty jo, tady mám sundat. No ne. Thank you.
Takový jumper. Asi zasmání, teda co jsme tady napočítali, takových relevantních zasmání, a já kolem asi 13 až 14 přibližně. Takže bohužel prohrál tady Galgan, takže myslím, že fotku, kterou už přijala na Facebooku, tak se na ní můžete podívat. V tu dobu by už teoreticky na Facebooku být měla. Přesně tak. Na to nezapomeneme, v tom případě bude tak 5 minut po zvěrení toho videa. Já myslím, že bude před, takže... Dobře, tak to bude pro dnešní video teda asi už vše. Asi ano. A tedy doufám, že se vám to video líbilo.